Karle, máme po zápase se Spartou, konečně jsme se dočkali po dlouhý době výhry, tak jak by si ho zhodnotil tohle utkání? No tak v první řadě bych chtěl týmu poděkovat, protože samozřejmě jsme měli za sebou blbou sérii a vlastně měli jsme jako 14 dní teď v pauze, jako jsem z toho týmu, jako udělali jsme kus práce, cítil jsem z toho týmu, že prostě to jedno není a byla tam spousta videa, jako i v tom tréninkovém procesu jako to nevypadalo špatně. No, takže samozřejmě jsem rád, že jsme to přenesli do toho zápasu, že to potřeboval nejenom ta kabina, ale potřeboval to celý ten barák, všichni, co tady pracují, že jsme další dobu nevyhráli a jsem rád, že se nám to povedlo. Samozřejmě bylo to dneska hodně emotivní, myslím si, že nám vyšel ten vstup do toho zápasu, kde jsme v celé branku a v celku ten průběh té první půle byl v pořádku. Pak jsme teda dostali, tam nás podařil určitě Martin, tam chytil podle mě tutový gól, ale hned z toho rohu jsme jako takovou brankou kolenem, jsem dlouho neviděl, jako s kolenem vyrovná, takže tam jsme dostali takový gól. Jo, a myslím si, že prospěly ty střídání, že jsme si vytvořili tlak, že ten gól vysel ve vzduchu, je měl prostě Andera, mohl korunovat ten dobrý výkon prostě gólem, pak Pepa Ujbauer. Asi měl tutovku, asi nám neuznali gól na 2-1 a jsem rád, že jsme za tím vítězným gólem šli a že jsme ho prostě střelili. Myslím si, že v podlouhé době tady ten stadion byl v emocích a jsem rád, že jsme to dotáhli do vítězního konce, takže dneska kluky bych pochválil. Vy jste celý ten 14-dní cyklus makali na tom, abyste trošku zvedli takový ty bojovný mandle v tom mančaftu. Bylo to vidět i na těch trénincích, které byly hodně emotivní. A dneska se projevilo v tom zápase. Vnímáš to taky tak? Jo, tak samozřejmě máme nějaký hráče v té kabině, samozřejmě ta typologie hráčů. Máme tady hodně introvertů, je tady takový úplně ty kluky, který by ten tým nějakým způsobem vedli. Těch emocí moc nemáme, takže vidím to na nich taky, že ty výsledky, ta série je trápí, měli nějaký team building v té repre pauze, takže jsme si společně vytýkali spoustu věcí a myslím si, že zase i některý prostě dotrénovali takový ty věci, které třeba přišly, ať to byl třeba Pepa Ujbauer, ať to je třeba Teo, který přišli po nějaký duální přípravě, tak si myslím, že ty tréninky jim jako prospěly a že ty kluci třeba Bčku, jako samozřejmě ty zápasy vidím, tak je dobře, že se tam prosazujou a dneska si myslím, že ty tři střídající, ať to byl Teo, ať to byl Anich, ať to byl i Krchino, tak si myslím, že tomu mančaftu hodně pomohli a nakonec ty střídání přispěli k tomu, že jsme nakonec ten vítězný gol tam dotlačili. Ty jsi mluvil o těch velkých šancích, které na tom konci byly a vlastně jsme šli pro tu výhru. Vnímal jsi to takhle, že to ten mančaft nelámalo, ať už to byla ta šance v Rosti, pak přišel Pepa, pak přišel neuznaný gol. Necítil jsi, že by to ty kluky mohlo schodit, přesto tam šli do toho? A ne, tak sršel to z nich, jako bylo vidět, že ten zápas chtějí vyhrát, že prostě ten gol nás trošku zaskočil. Samozřejmě, říkám, tam chytil Meli 100% šanci a vlastně z následujícího rohu, jako takový, to jsem dlouho neviděl, takový šťastný gol, dostane, že to tam spadne o břevno. Tak si myslím, že jsme se trošku, jako trošku to s náma jako zamávalo, ale tím příchodem těch střídajících hráčů bych řekl, že to chytlo zase novou energii a škoda třeba pro Jandise i třeba Ujbiho, protože oba dva si myslím, že odehráli jako velice slušný zápas, že si to nevyšperkovali těma gólama, protože si to zasloužili a jsem rád, nebo samozřejmě jsme Rostu teď zkoušeli to Bčko jako na hrotu, že tady přece jenom přišel po nějaký době a v těch předchozích angažmá spíš hrál někde z lejny. Jo, takže teď po vlastně zranění Jany Vagiho tam nemáme úplně nějakou klasickou devítku, takže samozřejmě jsme v té divizi ho teď zkoušeli na hrotu. Jo, máme tady Lojka mladýho, takže samozřejmě ty hrotové útočníky vlastně tady teď momentálně tolik nemáme a jsem rád, že tam Rostěl jako předved takovýhle výkon a máme se jako od čeho odrazit.
Když jsme to skoro vyfouk z pusy, právě jsem se chtěl zeptat na Rostu i na Lojka, to zařazení do sestavy, ale ještě jeden návrat je tam, Manu Antwi, který byl na začátku u těch výher, pak jako vypadl ze sestavy, výhry nebyl a teď se vrátil zase u výhry na asistence, na gol, nakonec. A ne, tak samozřejmě se o tom bavíme, že přece jenom jako je to takový asi možná štěstíčko, že on jako v těch vítězných zápasech byl, ale jako ty výkony nebyly úplně optimální, že z té sestavy postupně jako vypad. Jo, že i v tom tréninku nebyl úplně, jsme nebyli úplně nějak extra spokojení, ale zase no, prostě v těch zápasech za Bčko, co chodil, tak tam tak jako si ten nějaký standard držel a je to prostě levonohý hráč, tam se přece jenom točil s Janderou hodně o tu pozici, z toho vypad, jo, a tak jsme se k němu vrátili a jediný co třeba bych mu, i se mu to vytknul po zápase, že on od 60. minuty si tam říká o střídání, že z toho jako zápasu chce vylézt, jako nevím, jestli to je fyzický, nebo jestli to spíš psychického rázu. Jo, a jsem rád, že to prostě dohrál do konce, protože si myslím, že zase jako si to svý uhrál a nakonec samozřejmě ta levá noha je tam zajímavá, že tam prostě z té liny je schopný prostě dát nějaký dobrý center. Jo, takže určitě i on přispěl k tomu, že jsme to dneska zvládli. Výborně, teď nás bude čekat za týden Táborsko, takže teď asi dáte týmu voraz pár dní a od pondělka jedete na novo, takže jenom zkus jenom nastínit zhruba na to. No, když jsme s Tomášem Arnerem řešili Bčko, že některý kluky ještě chceme poslat hrát zítra s Dubravkou. Kluci mají teď víkend volný s tím, že v neděli mají nějaký regenerační běh jako v domácích podmínkách, že se netahám a vlastně od pondělka pak společná příprava směřovaná na pátek. No, čeká nás těžký zápas v Táborsku, protože si myslím, že Táborsko jako hodně posílilo, mají ten kádr hodně nadupanej, jako hrajou špičku bych řekl teď druhý ligy a určitě tam nečekání z jednoduchého, ale je to takový, já jsem v Táborsku chvilku působil, takže mám tam taky spoustu známých, tak určitě budu kluky motivovat nějak, aby jsme tam nějaký udali slušný výsledek. Karle, děkuju za hodnocení, za odpovědi a těšíme se na další zápas. Jo, já taky děkuju. Naschledanou.